strašně pobavilo teda. Tak tady Táňa. Že si tu rozdali přes dívky. A tohle je Haňa. Haňa. Já to je Ištvanc. Já jsem Ištvanc. Takže tomu vlastně už dva dny. Jak to vzniklo? Je ještě něco, co bys mohla do sebe finále zlepšit? No, tak určitě toho bude víc. I believe I can show. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I... Ty jsi slunko. Ty jsi sem vstoupila a všetko se tu rozsvětilo. Asi sa stáva aj vám to isté, čo aj mne. Keď pozeráte nejaký film, ktorý je dobrý a hrá tam dobrý herec, tak po chvíli zabudne.